Ahoj, tak já jsem Láďa Krobot, my jsme kluci z Boleslavy a já se dneska pokusím napodobit první ligový gol Máry Matějovský. Čau, já jsem David Šimek a společně tady s kamarádem se pokusíme zabránit. Ahoj, já jsem Radek Látal a pro dnešek budu brankář. To ne, to bylo To nebylo být, to nebylo být. Musíš to poceknout víc. To ne, to bylo v klidu, vydechni, vydechni se. Ježiši Maria. Ty vole, to nemám. Kámo, tak to je ostuda. A už máme jeden pokus, vole. Vidíš, když to bylo na nečisto, tak to šlo. Ale teď to bude dobrý, jsi pod tlakem, poslední pokus. Jo, kámo, to je volna. Ty vole, gol. To je volna. Jo, kámo, to je volna. Ty vole, gol. To je volna. Teď se cítím jak Mára Matějovský. Bylo dobrý, ne? No, ostal, jo. Skvělá práce, Latoš. Aby se zhodnotil. Je to ostuda, že mi Láďa dal mysle. Klasika teda. po první životě mi dal jesla, to jsem musel nechat, takže... Ne, tak je super. To samozřejmě klasika, že jo. Prostě se to stává normálně, ale... Všechny pokusy nebyly povedení, jo. Nevadí, ale já bych taky mohl chytnout něco jako navíc, ale nešlo to dneska.